Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme opět na GeoGuessru a protože máme středu, tak si dáme Battle Royale. Klasicky státy, jde o to odehrát 10 her a pokusit se dopadnout co možná nejlépe. A tady mám ještě plamínek od toho, kdy jsem hrál naposled, tak hra usoudila, že se mi docela dařilo. Tak uvidíme, jestli to dneska potvrdím, nebo naopak vyvrátím. Tak. Připomíná mi to Singapur. A tady se dole ukáže vlaječka, to je nové, dřív se ukazovala nahoře vpravo, pokud se nepletu. Tak, tohle to Evropa nebude. Vlajka. To je jako vlajka Seychel. Tohle. Někdo to uhodl. Ty brďo. No. Že by to byly státy. Jsou, takže nápověda. Dobře, takže to byla Argentina. Vlastně si říkal, že ty státy mi úplně nepřipadají pravděpodobné, ale nic mě v tu chvíli lepšího nenapadlo. Žluté SPZky. Hele, Japonsko. A to už asi nestihnu. Rychle, tak. Stihl jsem to, uf. Tak. No. Hele, cedule. To je jak Turecko, kdyby to bylo. Je to tak, podle té řeči. A i tím, že ta krajina kolem je taková vyschlá docela. A Izák vypadl. Dal si 50 na 50 a tipnul Izrael. Tohle bude jihovýchodní Asie, ale kde? Jo, podle tohle se to dá určitě poznat, ale já to nepoznám. Indonésie to není. Filipíny. Malajzii jsem už zkoušel. Moment, ono. To vůbec nemusí být jihovýchodní Asie. Se tady píše. Nevím. Neuhodnu to. Dána. Že bych si nevšiml toho omotaného konce. No, asi ne, no. Tak to mě docela štve.
Já jsem to pořád spal do té jihovýchodní Asie. Když mělo mě napadnout, že je tam docela dost černochů. No ano, takže první hra skončila. Uvidíme, jak to půjde dál. Takže Patagonia. Může být žlutá SPZ. To naznačuje Kolumbii. A máme tady i vlajku. Já myslím, že to bude Kolumbie. Je to tak. Tohle bylo docela lehké. Koukám, že Radk Popstan zkouší ty jihoafrické státy, které mají podobnou vlajku, ale ke Kolumbii se ještě nedostal. Venezuela, Ekvádor. Tak jo, bude nás asi 8. No, tohle bude opravdu jihovýchodní Asie. Thajsko, možná Bangladéš, možná Kambodža. No. Zkusím možná tu Kambodžu. Je to Kambodža. No, Saudská Arábie, tam bych tohle náboženství úplně nehledal. Tak. V šesti jdeme dál a tohle by mohla být Evropa. Žluté SPZky, Belgie, Nizozemí, tohle zkusím Nizozemí. Je to tak. Evropská krajina, focená v zimě, nebo minimálně na podzim, já zkusím Bulharsko. Jo, jenom takhle zakliknu. Kdyby to náhodou někdo oba to uhodli. Je to Bulharsko. Tohle mi zatím připomíná Japonsko. Nebo Koreu. A tohle je Japonsko. Tak. Kdybychom byli zase někde v Japonsku. Vypadá to tak. To byla Korea? Aha, tak fajn, super. Byl jsem jediný, kdo to neuhod. Výborně. No takže by se mi zatím v těch prvních dvou hrách nějak extra dařilo, to se říct nedá. Jsem nepozorný, chybuju. Nevšímám si pozorně nápověd. Pode mnou nic není, ne?
že by vlajka. Ne, to je Coca-Cola. Ach jo. Queso. Vidím to na střední nebo jižní Ameriku, ale... Dobře. Řekněme, že jsem to vzal vylučovací metodou. Tohle by mohla být Evropa. Wohnung auflösungen. Zkusím Rakousko. Ne, no, tak to bude Německo. Šup. Kdybych se podíval tady na tu rozmazanou budovu, tak bych to dal na první pokus. Ale co? Ten typ stejně nic nestojí, takže... Takže v pohodě. Spojené státy, možná Austrálie. Hele, tady se jezdí vlevo. Zkusím Austrálii. Není? Zéland? Nebo moment, kde je slunce na jihu? Že by to byly ty státy? Hele, zpátky. Takže to bude Jihoafrická republika. Jo, byla. Akorát být rychlejší. Nezaobírat se blbostma a jít rovnou k věci. Třetí hra za mnou. Vypadá to evropsky. Silnice spíš taková zdrceného štěrku. Ale bude někde po Baltí. Jestli to nebude přímo Rusko. Estonsko to není, já zkusím Litvu. Je to Litva. Ještě jsem měl připravené v záloze Rusko. Ale... Když se vytipovali oba dva pobaltské státy, tak jsem si říkal, to už mi dává dost velký prostor pro riskování a mohl jsem si to dovolit. No ale pořád jsou tady tři hráči, kteří zatím nepostoupili. Pravda, už jsou jenom dva. Takže, americký tahač. A cedule... Zmizela. OK. Ale tohle si myslím, že budou státy. No, 25. 64. Takže... Není důvod myslet si cokoliv jiného. Tak, tady si docela prohřejeme kosti. Co pak to? Turecko, nebo ne, to je Tunis. Ne, to je Turecko. To je Turecko, přece jenom trošku mě ta vlajka zmátla.
Jo. No, se to dá poznat i tady z těch nápisů, které tu jsou. Tak tady bych se asi bál v noci. Jen tak procházet. Available here eyes. Ježíš Maria, tady toho je. Wow. Ty jo. Filipíny. Co pak se tady píše hezkého? Itálie. To si myslím, že by měla být italština. Je to italština. Jo, zkusím Brazílii. Je to tam. Jsem ve finále. Hurá. Jsme zase někde v tropech, kde jsou palmy. Pode mnou není nic. Posto Gasolina. Brazílie. No, vida. Čtvrté kolo, byl jsem ve finále. Bohužel jsem neproměnil tuto účast. Ale tak, dneska zatím nejlepší hra. Což je docela škoda, ale není hold každý den posvícení. Ale ten Rad Kpopstan, to už mám asi po třetí dneska jako soupeře. Co by mohla být Evropa? Akorát. Má to proužek Evropské unie? Ale nikde žádný text. Ale co pak tady? Aha, takže Polsko. Křivíň. Vidíte, stačí se dostat k jedné jediné ceduli a najednou je všechno jasné. Přiznám se, než jsem dojel k té ceduli, uvažoval jsem třeba, nevím, o Rumunsku, mohlo to být třeba i Maďarsko, ale ta cedule to jednoznačně rozsekla. No ale teda jako uhodlo to zatím jenom 5 lidí. Což je pro mě docela překvapení, že si ani ti zbývající nedali nápovědu. Hele, tady bude vlajka. Nebude, to je strom. Super. Takže tady nezjistím nic. Priorida locales. To je španělština. Prohibido aparcar. Je asi parkování zakázáno, předpokládám. Tyjo. No tak jejda, že bychom zkusili Španělsko. Je to Španělsko. Jsem pořád uvažoval o Jižní Americe, nebo aspoň střední. Ale když tam jeden z těch hráčů dal Itálii, ta mu nevyšla a pak hned to uhodl,
Tak jsem si říkal, asi nebude cestovat moc daleko. Papaviči. De Agosto. Žluté SPZky. Bych zkusil Kolumbii. Není. Ten počet států, které jsou typnuté. Educación. Než by to byl Ekvádor. Je to Ekvádor. Ta vlajka mě inspirovala. Ale nezdálo se mi to nejdřív teda. Dobře, takže finále. Máme tady opět Evropu. Proužek Evropské unie. Bude Evropa střední. Hyperion. Fúha. Tady byl nějaký text. Text tady je, no. Dokonce tady vidím Romána, jestli se nepletu. No jo, no zase. Být trošku rychlejší. Možná jsem se měl vydat opačným směrem, možná bych tam narazil na nějakou nápovědu dřív. Těžko říct, každopádně máme za sebou polovinu, 5 her. Stihli jsme to za 22 minut, no, tak dneska to teda odsýpá, ne, že bych z toho měl radost, protože to znamená, že se mi nedaří. Ale... No, uvidíme, jaká bude ta druhá půlka. Zatím jsem měl jenom 2 účasti ve finále. Což teda nalijme si čistého vína, není moc. A tenhle cerv, ten byl se mnou, myslím, dneska v první hře. Podle té vlajky si ho pamatuju. Nebo vlajek, respektive, které má v Avataru. Kdyby jsme byli v Rusku. Je to tak. No, tohle uhodne dost lidí. Už jenom cerv. Tak. I tento uhodl. To se nestane moc často, že by první kolo uhodli všichni. Slepá ulice Skovbrinet. Teď si budu muset dát hodně bacha. Jako napadá mě ještě Dánsko, jo, ale mám poslední, už asi není moc jiných možností. Je to Dánsko. Uf, tak jsme na dálnici, která vypadá evropsky. A tamhle jsou cedule. Vilnius. Blbnu, ježišmarja. Úplně,
Úplně jsem přestal myslet. Ale nakonec byl ještě čas to opravit, protože jsem to neodkliknul. Se občas objeví takové zatmění a pak je člověk rád, že si to uvědomí včas. Napadá mě Senegal. Ten teda nebývá moc často, ale je to on. Byli jsme v Africe jednoznačně a byli tam i na autě ty nosníky, které nebyly nikde obalené. Vidím, že soupeři to docela uhodli. Byť teda Senegal nebývá často. Tak asi půjdeme v šesti do dalšího kola. Jsme někde v tropech. Ale kde přesně? Hele, Ghana. No, přesně to, o čem jsem mluvil. Omotaná koncovka černou lepící páskou. Bude zase Afrika, možná. Tady vlajka. Asi je, ale nedá se moc rozluštit. Zase Ghana. Tak dostat Ghanu dvakrát za sebou, to už je docela klika. Tak, tohle Ghana nebude. To si myslím, že se asi můžu vsadit. Tak, tady si myslím, že asi na nějakou civilizaci hned tak nenarazíme. Argentína. Stejně bych to tipnul špatně. Šesté kolo za námi, konečně se dostali někam do Evropy a já jsem zrovna vypadl. Co se dá dělat? No ty jo, ale snad dneska aspoň jednou vyhraju. To už začíná teď docela přituhovat. Shark Video. Ultimos Dias. Pare. Jižní Amerika. Argentina to není. Bolívie taky ne. Ekvádor. Uruguay. Ta to není. To už někdo tipnul. Kolumbii ještě nikdo netipoval. Ale na tuto neodpovídá. Chile? Chile už taky někdo tipnul. Asi nám nápovědu. Tak Brazílie, dobře. OK. Tu Brazílii strašně podceňuju. To bude Norsko.
Není. Švédsko. Dánsko. Teď tam bylo to A. Takové s tím kroužkem. Sedmá hra za mnou. Dobře. Někdy se prostě nedaří. Někdy je den blbec. A já mám pocit, že ten den blbec mám právě teď, když nahrávám. Minimálně na typování států. Co se dá dělat? Jak se říká, dal jsem se na vojnu, musím bojovat. Takže i když cítím, že ta poslední tři kola, nebo tři hry, osmá, devátá a desátá, asi nebudou moc dobré, tak se pokusím urvat aspoň tu jednu výhru. Takovou tu čestnou. Tak. Třicítka. Tak, tady by mohly být cedule. Tam byl nápis. Bude Finsko, že by? Je to Finsko. Zrovna v té poslední hře jsem na Finsku vypadl a teď mi hra nalosovala tuhle krásnou zemi znovu. Někdo vysekává trávník. No bude zase někde na severu. Takovéhle barevné domy. Že by zase Finsko? No fakt. Ty jo, ale... Jo, ještě tady tečka fi. Toho jsem si nevšiml. Já jsem koukal tady na to. Kiinteistökeskus. Tak, jednoduché slovo. Jako ve všech jazycích ugrofinské skupiny. Tak to je třetí Finsko, které jsem dostal v řadě, byť teda ve dvou různých hrách. Tak tohle snad Finsko už konečně nebude. To by mohlo být klidně ve střední Evropě někde. Blato. Slovenské Konjice. Slovinsko? Jo. Ale už jsem několikrát si všiml, že když hra nalosuje Slovinsko, tak si na tom dost často lidi vylámou zuby. Nebývá často. Tak zatím jsme čtyři. No a už pět. Tak to šlo rychle, teď na konci už je nás šest. Zase bych... A pozor, tady je červená. Tak to bude Kyrgyzstán. Jakmile vidíte na SPZC takovýhle červený proužek, tak můžete vsadit boty, že jste právě v Kyrgyzstánu. Je to tak. No a Kyrgyzstán teda taky nebývá často. To je další z těch států, které tvoří naprosté minimum. Podobně častý je třeba Bhútán, Andorra.
Možná bych řekl, že Vietnam je ještě vzácnější a Laos. A pak jsou takové ty nově přidané, myslím si, že teď si nespomenu na žádný. Už jsem zase soustředěný tady na to, co se děje kolem. Jo, Porto Rico, to je jeden z těch nově přidaných. Gelateria. Takže. Dobře, no, já už neříkám nic radši. Pojďme radši do deváté hry. Je tady sníh. To by mohlo naznačovat Bulharsko. Byla tam azbuka na tom? Ne. Evropa se sněhem, velice často Bulharsko. Velice často. Neříkám vždycky, ale velice často. No, koukám, že těch typů už tady padlo docela dost. Zatím bych řekl na první pohled Brazílie. Je taková tahle červená země. Jo, jednoznačně má tady C s ocáskem a A s vlnovkou. Tohle si myslím, že jednoznačně nemůže být nic jiného než Brazílie. Tohle je zase Evropa, podle mého názoru. Cedule. Jo, tak tohle. Oessingen, Hutwil. To je jak Nizozemsko, ale ta krajina mi sem nepasuje. Belgie, že by to byla. To je blbost, ne? No je to blbost. Niederbipp, Hutwil, Oessingen. Dobře, no tak tam už mi samozřejmě ty hory seděly víc. Je tady Rift, jsme v Africe. Myslím, že to bude zase Senegal. Byť jsem o něm teda říkal, že nebývá moc často. Ani jsem si nevšiml, jestli v té minulé hře, kde jsem dostal Senegal, tak jestli tam byl vidět Rift, nebo jestli jsem se jenom na oblohu nedíval. No, každopádně, už pouze Bumi má nápovědu. Luka už o ní přišel nebo přišla. Ale uhodl to, nebo uhodla. A co, dá si Bumi nápovědu? Zatím se motá spíš v okolí, řekněme, Jižní Afriky. Dává si nápovědu. No, vypadá to, že to uhodl. Tak, už jenom Firfl má nápovědu z nás všech. Pak to tu je. Aha, takže musíme do Polska. Ne, zpátky sem. Tohle by mohly být Spojené státy. Já bych řekl, že jo.
Vlajka jim tady sice nikde nevisí, ale... Kanada? Uf, tak, finále. No, soupeř má nápovědu, což jako pro mě není zrovna dobré. Zkusím Brazílii. Už to asi nebude, co? Byla to Brazílie. Bolívie. To by mě nenapadlo. Dobře, no tak poslední desátá hra dneska nás čeká. A já se pokusím o první dnešní výhru. Byť teda už jsem byl třikrát ve finále. Možná na té ceduli bylo něco, co by inklinovalo k Bolívii. Já jsem si toho prostě nevšiml, no. Tak, tohle bude Evropa. Spíš bych řekl někde okolí Nizozemí, Německo možná. Tak to je super. Ne. Tady nejde nic přečíst. Možná tohle. Leon Dosmont. Francie to není. Takže by Belgie. Super. Já jsem říkal, že ty topoly, které byly tam na začátku, takže mi trošičku připomínají, řekněme, Nizozemí, Německo, možná to severní. A Belgie není daleko, takže to do toho docela sedělo. Oj, oj, oj. Jsem to Thajsko měl zaškrtlé, no. Ne, tohle je marný prostě dneska. Dneska to prostě nešlo, no. Dneska jsem byl nějak mimo nebo co, nevím. Každopádně, 10 her za náma, za nějakých 43 minut a shrnutí je takové, že jsem byl třikrát ve finále, ve čtvrté, v páté a v deváté hře. Bohužel jsem ani jednou nevyhrál. Což mě štve, protože už se mi to dlouho nestalo, že bych měl nula výher. Každopádně i taková je hra. Tak to někdy chodí, nedá se nic dělat. Třeba to příští týden, zase ve středu, bude lepší. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste se dívali. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně se můžete přihlásit k odběru, aby vás mohl systém upozornit na nově natočená videa. Mějte se hezky. A zítra v 8 hodin večer u dalšího videa zase ahoj.